Čus lidi, mám tu pro vás teďka takovou ukázku jedné hry. Jmenuje se Potfarm. Pěstujete tam takový menší bylinky a je to dobrá hra. Pojďte a koukněme se na to. Čítaj. Je to jako, že fakt dobrá hra, zabavíte si s ní čas, všechno, takže je to takový, když se nutíte, tak je to taková dobrá hra. Tady jako vy máte svoji farmu, tady prostě na to kliknete, teďka jsem vybral prostě donášku, co tu prodáváte. Takhle pěstujete, zrovna tohle to mám, je to tady nahoře, vidíte to zelený. Klik vám to dá zkušeností a žlutý klik vám to dá peněz. A s tou šipkou tak vyšlete, auto podjede, prodá to, přijede, vyzvednete si peníze a zkušenosti. Tak už by tu mělo být až o chvilku zpátky. Už je tady. Klikneme na to, peníze se nám přečtou. Teďka vám ukážu právě tu farmu, kde se to všechno pěstuje. Potřebujeme to zalejt. Zalím. A tady na tom přístroji, nebo co to je, vidíte prostě za jak dlouho to potřebuje zase zalejt. Taková ta červená šepička vám vyznačuje něco, co musíte zalejt, nebo jsou na tom pavouci. A zase to taky potřebuje zalejt. Víte, tady je zrovna ten pavouk, tady máte takovou plácačku a s tím to prostě zabijete a dostanete za to něco. Tyhle ty krmiva se dají koupit, nebo budete dostávat za splněný úkoly. A když je takhle tam prostě šoupnete, tak nemusíte prostě čekat a vypěstuje se vám to samo. Na to kliknete, přišlo se vám body, sklidíte to, přišlo se vám peníze a zkušenosti. Když na to kliknete, tady máte prostě výběr kolik stojí semínko, zasadíte to a zase jenom čekáte. Teďka jsem to zabil, dostal jsem čestnou zkušenostky. Facebook. A tady potom máme takovou léčebnu, nebo krám se tomu dá říct. Teďka si tu někdo něco ode mě koupil, takže teďka tu zase něco dáme. Takže tam třeba tohle máme dost. Když si nastavíte, za jakou částku to chcete prodat. Kliknete to, máte to prostě, nějaké lidi třeba přijdou, koupí si to od vás. A takhle jako vy si vyděláváte s tím, že to pěstujete a to. Tady potom máte takovou dílnu a tím, jak sbíráte ty věci, tak si můžete vylepšovat tu svoji farmu. Teďka zrovna tady za 4 minuty si mi upraví žárovka a s tou žárovkou potom s tou žárovkou prostě máte lepší zkušenosti a víc prostě takových těch věcí. Tvrdíme si to. Zase pavučinka. Tady potom máte takovou prodávárnu, kde pěstujete a něco. Ale to já zatím nemám nikdo, nebo nemám lidi. Jak vidíte, tak zase teďka musíme se prostě od ty byliny pečovat. Teďka, když vám takhle svítí zase u té lékárny, jakoby, kdy ten vykřičník, že na to kliknete a vidíte, protože někdo už to koupil, jak na to kliknete a přišlo sám peníze. Tady potom toho metrního mlýnu, když tady dole, jak máte takovou tu bylinu, když to vypěstujete, to koupím.
kliknete na to a vypěstujete si něco jakoby moučku, marihuanu nebo co to je. Zase něco explodujeme, prodáme to. A to bude asi vše, ale pochytáte, to fakt je dobrá hra a zabavíte si s tím docela dost času. Že ahoj lidi, čau.